Michal Janotka, díky, budeme připraveni. Češi, kteří sedí v řeckém vězení, mají jednu z posledních nadějí na propuštění. Za to, aby mohli opět na svobodu v Praze před řeckou ambasádou demonstrovali desítky lidí. Pod petici, která požaduje jejich propuštění, se podepsalo 21 tisíc jejich příznivců. Nepomohla přímluva ministra zahraničí, nepomohla přímluva premiéra, nepomohla ani korespondence mezi prezidenty obou zemí. Kvůli čtyřem fotkám letiště pořízeným z hlavní silnice zůstávají Martin Pezlar a Ivan Buchta v řeckém vězení. To letiště se nachází 100 metrů od civilního letiště, takže kdokoliv na tom letišti civilním přistává, tak tohle to všechno vidí. V takovýmhle detailu, tohle je prostě focený z nějakého letadla, ne to volně dostupný na internetu. Proti věznění dvou významných návrhářů dnes hlasitě před řeckou ambasádou demonstrovalo asi 200 lidí. Nesouhlasím s tím uvězněním jako českých game developerů. Já chci určitě podpořit Ivana Martina, kteří jsou podle mě jako zbytečně zavření. Nechyběly ani razantní transparenty. Po těch dvou dnech potom budu stornovat svou dovolenou, co jsem si objednal. My máme dvě petice, jedna je mezinárodní, kde prostě lidi z celého světa, kterých asi 17 tisíc, podepsali na internetu podporu těm klukům, protože jsou docela známí ve světě. Pak máme petici, kterou tady v Čechách podepsalo asi 4 tisíce lidí. Organizátoři zmizeli s peticemi asi na půl hodiny v budově ambasády. Jejich návrat vyvolal spontánní potlesk. Jsme měli teďka poměrně příjemný přátelský rozhovor s panem velvyslancem. Řekl nám, že doufá, že se to co nejrychleji vyřeší. Další zastávkou demonstrantů bylo ministerstvo zahraničí, kam se společně vydali. Ministerstvo trošku zaspalo, no, jakože 3 měsíce je poměrně dlouhá doba, že ta situace byla jasná víceméně od prvního dne, kdy se to stalo. Paní konzulka tam byla mnohokrát za nimi ve vězení a zařídila všechny návštěvy rodinných příslušníků. Je s nimi prakticky denně v kontaktu nebo s vězením. Přesto ale museli oblečení, léky a peníze zadrženým mužům přivést až jejich otcové, kteří byli v Řecku minulý týden. Třeba Martin chtěl nový kartáček na zuby, ten samozřejmě jako ten Řekové nepustili. Jo, Ivan chtěl nějaké léky na kašel, na rýmu, taky nám je zamítli, taky nám je vrátili, šály jim nedovolili. Dovolenou v Řecku přitom naplánoval s velkým předstihem Ivan Buchta a chtěl jí strávit se svou ženou, jenže té v září cestu nedoporučil lékař. Vzhledem k pokročilému těhotenství. Oba muži jsou nyní obviněni ze špionáže, které se měly údajně dopouštět na objednávku Turecka. Paradoxem ale je, že jak Turecko, tak Řecko jsou členy Severoatlantické aliance od roku 1952. Jakákoliv špionáž je tedy v tomto případě zcela zbytečná. Tomáš Hauptvogel, Prima FTV.